Na záda. Tak a pojďme teďka klasickou kontrolu. Sami byste měli všichni znát plno věcí. Klasická sál kontrol. Tohle by třeba bylo super. Kdyby si mě chytil takhle, jak si mě drží, k tomu se chci ve finále dostat, jo? Ale tak já si ho jenom takhle odchytím, chytím si ho za svoje prso, hlavou rukou mu tuhle ruku stáhnu, půjdu dokola, zatlačím dopředu, klepnu mu tady přes ruku a mám zabranou klasickou kimuru, jo? K tomu jsem se chtěl dostat, akorát jsem nečekal, že mi tam takhle od začátku hnedka narve, jo? Takže ještě takhle to by bylo úplně prdeli, jo? Ale tohle třeba bylo super, když to hnedka udělal, to já bych to hnedka zabral a šel. Většinou se k tomu snažím dopracovat nějakýma loktama, že no, takovýhle věci, jo, tak tomu tam pošlu lokty, nebránit, až se začne bránit, tak si to takhle zaberu, chytím si ho vlastně za prsu, nebo někde si ho chytím, tlačím svoji hlavu na jeho loket, jdu ho takhle do úhle, zatlačím mu takhle mezi nohy, na tuhle ruku mu peknu, aby se nemohl bránit. Jo, hlavu mám tady mezi svým nohama, do finále do země ještě budu oslábit. Chytím si to takhle, jaká si svou kimuru, všichni byste to měli znát. A mám tady takhle kimuru. Jo? Další věc je ta, tohle je takový fajn dneska, musíme dělat, nevím, jestli věděli, on si třeba ty ruce chytí a já mu tu kimuru nemůžu urvat. Jo, tak se s ním nebudu zbytečně táhat, jenom se takhle v pohodě lehnu na stranu, spojím si nohy, skřížím a stáhnu ručkama krk, jo. Ale na každou obranu existuje protiútok. Ale tím bych se dneska ani moc nedržoval, spíš bych dělal tu klasickou kimuru a kontrolu tady takhle z toho. Začneme normálně side control ze strany a snažte se dostat na úhel 180 stupňů a odsud si to pohlídám, jo? Tak, odsud si to pohlídám, tady nějaký loket, jo, nějaký úhel, on když mě půjde doleva, se snaží utíct, tak já půjdu doprava, on když půjde doprava, tak já půjdu doleva a můžu v této pozici, vám to rozhodčí nikdy nemůže postavit a můžete tady takhle být celý večer, unavujete se, držíte si pozici, jo? Tak, potom ve finále pak tady máte tu kimuru. Takže si párkrát zkuste tu kimuru a pak po vás budu chtít, jak jsme říkali, tady ty 2 minuty tohle kontrolu. Vy si ho odsaď budete kontrolovat. Pokaždé, když se ho bude stačit utíct doleva, vyjdete doprava. Když ho bude doprava, vyjdete doleva. Držet ho tady. A jeho úkol se tam odsaď bude dostat. Ale zkuste si všichni párkrát tu kimuru, ať vidím, že znáte takové základní věci.